Doufal jsem, že k tomuhle nebude muset dojít. Tak já už půjdu. Jeanette. A nezlob Matěji. A v kolik přijdeš? Po půlnoci. Pa. Dobrý. Jaká? Dobrý. Mějte se. Ahoj. Čau prcku, jak je? Dobře. Veselé Vánoce. No, máte to tu hezky naplácaný. To jsou kraviny. Tak co budeme dělat? Máte třeba nějaký jabka? K čemu? No, můžeme zkoušet, kdo dohodí dál. Já si chtěla štrůdl. Tak kukuřičnou válku třeba? Není to plýtvání? Hele, kdo koho hlídá? To vypadá dobře. A taky to tak voní. A kam mizí všechny ty kuřecí nohy? Třeba se z nich něco vyrábí. Aha. A co se z nich tak vyrábí? Nevím. Jsou růžová gumové. Co myslíš? Haha. Můžu dostat hlubokej. Chci si to vzít k telce. Snažil se neprasknout. I přiběhla máma a loucovala rukama.
co jsi to udělal, tátu si snět a co ještě sníš, dítě buď zlatý. Stále nechápe, že součástí kuchařova úmu jsou jeho servírovací schopnosti. Otevřel obrovskou pusu, ale bába byla rychlá. Sekla tesánka do velikého břicha. Já myslel, že jsme si to s těmi talíři vyjasnili. A já myslela, že já jsem ten, kdo hlídá a ty ten, kdo nezlobí. Připravím dezert. Díky. Co jsi vlastně přál k Vánocům? Co jsem si přál? To je fuk. Stejně pod stromkem vždycky najdeš blbosti, jako je tohle. Souffle šokolá. Francouzská receptura. Domácí šlehačka a špetka z kořice pro vánoční vůni. Jeanette zbožňuje čokoládu. Ne, že bych se cítil dotčený. Ale nadšený pochopitelně také nejsem. Žena to? No? Nožičky. Původně jsem pro tebe měl jahodové mikuláše. Čo zlato? Jsi vůl. Jasně, že mám chuť. Prcek? Skoro o něm nevím. Skončím tak po půlnoci. Snědl jsem mámu a tátu. A nechceš donést něco z práce? Ne, stačí smažák.
Doufal jsem, že k tomuhle nebude muset dojít. Mám pro tebe dárek. Přál jsem si, aby to tentokrát vyšlo. Pozor na tu žvíkačku. Špatně se tráví.